Zdravím holky, teďka jenom v rychlosti, protože Milé Tlustici dneska hráblo a poslala svoje ovce, minimálně 100 lidí šlo a nahlásilo mi na YouTubeku, tak nevím, jak dlouho tu ještě budu. Nicméně, chtěla jsem vám ukázat ten čtverec, takže čtverec není, jak byl. Kdo to viděl, to video předtím, tak já jsem, že jo, černá vlna, šedá, bílá, tak jsem dělala bílou, šedou, mně se to nelíbilo, tak jsem to ráno vypárala, jo, a udělala jsem nový ten potah na polštářek. A jelikož je tma a mě se blbě háčkuje černou na černou, takže ty záda toho polštářku udělám zítra, takže nicméně vám ukážu, jak jsem to vymyslela, jo. Je to takhle. Vidíte to? Dělala jsem 2 bílé, 2 šedé, 2 černé, 2 bílé, 2 šedé, 2 černé, jo? A takhle mi to vyšlo. Musím ale ten polštářek, už tady mi zůstal zbytek té černé. A to jsem si nechala na zašití, protože k tomu potom budu přišívat ty záda. Mám černou vlnu, tak to pak uháčkuju a sešiju. Nebudu to dávat na zips, na nic. Vždycky si to když tak vypářu a to. Tak já nevím, jestli to vidíte, jo. Já to naschvál změřím, kolik to má, ale on se ještě natáhne, že jo, je háčkovaný. Aby jsme věděli, kolik z té vlny teda vyšlo. A je to 38, takže na tu 40 to bude krásně. A je to čtverec, takže to nemusím měřit. Tak to dávám sem jenom, že jsem vám to slíbila. Bohužel jsem nahrávala Tlustici, kde mě hanobila, strašným způsobem hanobila mě, moji dceru, moji vnučku. Navymýšlela si spoustu věcí, takže to bude mít ještě do hru. Z její strany, jak mi vyhrožovala, tak z mojí taky. A doufám, že to uvidíte, no, než mě zablokujou, pokud se to teda podaří. Jo, plním slib, protože nejsem tlučuba, mějte se krásně, mám vás ráda. Čau, Simona.